Ahoj, vítám vás u další vánoční epizody našich skvělých sladkých receptů. A dneska nebudu vařit sama. Mám tady totiž svoje skvělý dva vánoční Ježíškovy pomocníčky. Báru. Ahoj. A Johanku. Ahoj. Tak jdeme na to. Takže dneska si společně připravíme s holkama vánoční cukroví. A to konkrétně variace na vánoční cukroví kuličky. Znáte holky kuličky na Vánoce? No, ale samozřejmě v klasických rumových kuličkách je hlavně ten rum, který dětem moc nechutná, že jo? Rum není dobrý. Ale my si dneska uděláme variantu pro děti, kterou samozřejmě můžou a která je obohacená o čokoládu a o arašídy, který mají děti fakt rádi. Víš, Johanko? No jo. Tak připravíme si každá svoje vlastní těsto na kuličky. Každý bude trošičku jiný. Takže já vám holky dám takhle mísu a připravím vám nějaký suroviny, které budeme potřebovat dát dohromady. Základem je, že budeme mít připravený buď nějaký perník nebo zbytek dortového těsta, jestli máte doma. No a pokud nemáte, tak můžete použít klasické piškoty. My si dneska společně uděláme tu variantu, která míchá jak klasické piškoty, tak ten dortový korpus. Holky, já vás poprosím teďkom, každá si vemte takhle ten perník a potřebuji, abyste ho rozpůlili, pořádně použijte sílu. A potřebuji, abyste ho takhle nadrolili do té mísy. Tak, drolíme. Tak, můžete si to i takhle nalámat. To je jako když si myju ruce. No, vidíš to. Tak si je myj pořádně. Tak. Klidně si to, holky, takhle rozdrobte i mezi rukama, jestli vám to jde líp, takhle. Takže když to holky nadrtějí, tak já tady použiju náš cooking chef a mini chopper, kterým si rozsekáme ty naše piškoty. Tak. Zhruba tak větší hrst bude stačit. Tak, teďkom tam přidám holkám ty piškoty. Jiří Johance. Tak, hezky to smíchej, Jiří. Dáme si tam další várku. Tak, to je barčo. Voní, viď? Tak. Tak, barčo, tady jsou tvoje piškotky. Hezky to promíchej. Takže nakonec ještě nasekáme arašídy. Johanko, ty budeš dělat čokoládový kuličky a Barčo, ty budeš dělat arašídový? Ano. No a já teda tím pádem udělám kokosový. Tak. Zavřeme a pustíme. Tak, stačí jenom trošku, aby jsme měli ještě hrubší kusy. Tak, mám připravený ty arašídy. Budeme potom potřebovat na obalení těch jednotlivých kuliček na ozdobu. Tak. Holky, co dál? Teďkom je potřeba, aby se nám to těsto spojilo. Takže do čokoládových kuliček potřebujeme čokoládový krém nebo třeba lískooříškový krém podle toho, co preferujete, co máte doma. Tak, já se vezmu žíci. Johanko, teďkom ti tam dám takhle tu čokoládu. Uh-huh. Teďkom budu potřebovat, aby si to tou žicí hezky všechno spojila dohromady, jo? Uh-huh. Tak. Takhle si to jakoby zamíchej. Tak a takhle si to jakoby hňácáš dohromady. Tak, do toho druhého těsta přijde samozřejmě arašidové máslo. Máš ráda arašidové máslo? Já miluju arašidové máslo. Tak, já ti to tam takhle dám. A uděláš to samý, co Johanka, že si to utřeš tou žicí, až to bude takový jako těsto, jo? Tak, vůbec se toho neboj. No a mě tady zbývá třetí varianta, to moje těsto, který bude s kokosem, takže já si tady přindám ještě strouhaný kokos. Promíchnu. Ještě trošku dáme. Tak. Tak, já tady mám kondenzovaný mlíko, který si takhle naleju do té míhoty. Toho mýho těsta a taky spojím na jednotný těsto.
Tak, ukáž, jak to vypadá u tebe, Baru. No, ještě, hele, takhle si to musíš vzít tou žící a takhle, jakoby, jo? Tak, takhle si to potom smícháš dohromady. Jestli se vám to bude líp dělat holky rukama, tak teď už můžete klidně i rukama. No a vy ostatní, pokud máte rádi třeba něco pikantnějšího, tak můžete zkusit třeba použít i švestkový povidla. Co se týká toho obalování, tak my použijeme na čokoládové kuličky hořké kakao, na arašídové kuličky sekané arašídy a já ty svoje kokosové obalím ve strouhaném kokosu. No ale nebojte se trošku experimentovat, můžete použít i třeba sekané pistácie nebo lískové ořechy, nebo třeba směs ořechů. Fantazii se meze nekladou, takže si určitě s tím doma vyhrajte. No a myslím si, že tenhle recept, jelikož my jsme ho tady zvládli s holčičkama, tak vy ho určitě doma zvládnete i s vašimi dětmi, takže si to společně to tvoření užijte a já se budu těšit příště na viděnou zase u dalších sladkých receptů. Ahoj!